Devadáci jsou moc fajn, i když mě dokážou sem tam pozvat. Nejlepší jako vždycky. Divočina. Jsou jedineční. Rozmanitost. Neplachy. Devadáci jsou úžasní, jedineční a rozhodně nezapomenutelní. Výzva. Výživní. Wild. Ujdou. Jste úplně úžasní a budu na vás moc vzpomínat. Letosní devadáci se mi docela líbí. Jsi takový zvláštní? Debilní. Chaotický. Jako celkem se těším, no. Tak těším se. Jo? Jo. Jo, celkem. Na této škole se mi líbí v mojí třídě a nelíbí se mi tady skřínky při ten systém. Takže na této škole se mi líbí náš kolektiv mezi žákama. Pojď teď! Kamu je? A... Budeš se jakože ptát, ať mám takové jako... Můžete. A na co se ptáte? Ona. Ona. Ona chtěl přivřela vír. To jsem uviděla i tak. To je video. 100% se těším a do prdele. Kočkej, to nám dám. Tak. No, můžete. Můžete. To ukončení má dnesky Omega Lul.